Čau, tak my vás moc zveme na dvoudenní party, která se bude konat v Akropoli, takže stane s tebou, protože... Tam budou Toxic 22, což bude fantastický, já to je nechám ujít, bude to v sobotu 22. října. A 21. je teda Home Square, prosím vás, to je začátek, takže určitě nechci chybět, protože to bude neskutečná party. Yeah.